spolupracujeme s e-shopy, chceme rozšiřovat tu spolupráci hodně, připravujeme se na spolupráci i s lékárnami a začínáme spolupracovat s lékárnami. A proč s lékárnami? Protože jsme uvedli bezlepkové produkty, takže společnost pro celiatiky jsme oslovili a s nimi děláme bezlepkové výrobky. A v neposlední řadě bychom chtěli uvést něco z našeho mezinárodního portfolia, co se týká zdraví a zdravé výživy. Vitana vůbec není jenom o instantních věcech a my si stojíme i za těmi instantními věcmi, ale my děláme přílohoviny. Nikdo nemůže říct, že rýže je nějaká chemická záležitost. My děláme obrovský obrat i v koření, v těstovinách, v dalších přílohovinách, takže pořád to budeme rozvíjet dál. My určitě pracujeme ve všech těch směrech, který, bych řekl, tu širokou veřejnost zajímají. To znamená, jak složení těch výrobků. Teď si zrovna certifikujeme dodavatele palmového oleje, takže reagujeme určitě na trh. Já jsem se zúčastnil celé konference poctivě od včerejšího rána až doteď. Teď jsme skončili tu poslední panelovou diskuzi. Jako největší přínos bych jako pro sebe osobně uvedl určitou inspiraci, protože člověk má možnost slyšet od jiných, jak to dělají, a některé ty přednášky byly strhující. A za druhé potkat se s lidmi, který dlouho člověk zná, a zase se něco dozvědět mimo záznam, bych řekl, nebo mimo tu oficiální strukturu od nich.